Trenér Vít Černohous postoupil s 9. třídou Zubrů do vyšší nadstavby celorepublikové soutěže a především pro příští sezónu do extraligy. Když si trochu pohrají s češtinou, Vítku, víte, co jste vlastně dokázali? Tak jasně, tohle beru jako velký úspěch, hlavně pro ty kluky, protože je zatím hrozně dřiny, co odvedli od letní přípravy, co jsme si prostě dali za cíl, a oni v tomhle věku je důležitý, že ví, že tvrdá práce se jim vrátí, to je pro nás hrozně důležitý. A ještě bych jak kdyby vypíchnul nebo zdůraznil to, že to není o Černohousovi, o Kočarovi nebo já nevím o někom jiným, to je o kolektivu. Ty kluci tady prošli mládeží všech trenérů, na letní přípravě se na tom podílelo jak kdyby víc trenérů i z jiných sportů, takže všem patří dík a teďka budeme bojovat dál. Jsem rád, že to víte. Ten úspěch je o to větší, že jste postoupili v rámci snad pětiny týmů ze 70 účastníků soutěže z celé republiky. Umocňuje to ještě víc ten úspěch? Tak jasně, tak ta soutěž byla těžká, protože samozřejmě všichni jsme to vnímali, co se týče kdyby toho prostředí v českém hokeji, co jsem se bavil s trenérama, tak 6 zápasů v této kategorii může být i o štěstí, můžou se vám zranit klíčoví hráči, bylo to hodně náročný, hlavně když jsme samozřejmě hráli ten minulý týden, kde jsme měli takový NHL týden, kde jsme se hráli 4 zápasy během pár dní a věděli jsme, že pokud chceme postoupit, tak musíme být v těch zápasech 3bodoví. A naštěstí se to povedlo, takže za to dík klukům a jsou to skvělé zkušenosti, jak pro nás, pro trenéry, tak pro ty kluky do dalších zápasů a další kariéry. Předpokládám, že to byla velká zátěž na psychiku hráčů, jelikož hranice mezi úspěchem a neúspěchem byla velice tenká. O tom, jestli postoupíte do vyšší nastavby a potažmo do příští extraligové sezóny, rozhodovali opravdu jednotky zápasů. No, to je právě, my jsme si řekli trenéři, že vlastně se budeme snažit držet kluky v klidu, protože oni to samozřejmě vnímají, jo, v jejich věku oni čtou články, vnímají to, co se hraje, samozřejmě v létě jsme se o tom bavili, ale my jsme si interně řekli, že od nějakého 1.8. o tom nechceme vůbec mluvit v šatně, nechceme na ně vyvíjet vůbec nějaký nátlak toho, že musíme, my jsme si to pojali spíš tak, že my tam chceme být a to, že chceme, je víc než to, že musíme, takže byli jsme nervózní v těch zápasech, to je pravda. V těch zápasech některých jsme první třetiny měli většinou lepší, byli jsme víc na kotouči, ale tím, že jsme byli svázaní zbytečně a leželo to na klukách, tak jsme se trápili a ty první třetiny nám nehrály do karet, jak by mohli, jo, podle toho, jak to vypadalo herně. Takže kluci svázaní byli, samozřejmě snažili jsme se jim v tomhle tom nějak kdyby ulevit a nakonec ukázalo se to i v Olomouci, kde jsme ten zápas otáčeli, že prostě my jsme měli touhu a to, na tomhle jsme to chtěli kdyby postavit. Co s týmem udělal úvodní zápas sezóny, kdy jste na Vsetíně prohráli 1-6, poměrně vysoká porážka? Tak věřím tomu, že nás probral, že to bylo takový ten zápas, který nám paradoxně možná moc, nebo mohl jak kdyby pomoct do té další fáze té skupiny, protože to byl přesně ten zápas, kde my jsme 10 minut byli na kotouči, byli jsme opticky lepší, ale prostě bohužel udělali jsme individuální chyby, které pramenily právě z toho, že jsme byli nervózní. A ta nervozita pak se projevila i v našich vyloučeních zbytečných a už se to koupilo na sebe a vlastně nebyli jsme schopní se v tom zápase ničeho chytit. A bylo skvělý, že jsme ten zápas pak si prohlídli na videu, zhodnotili jsme si ho a měli jsme se od čeho odrazit, protože my jsme to říkali klukům, ode dna se odráží nejlíp a nám se to naštěstí povedlo. Uklidnili pak hráče ty vysoké výhry, byly celkem 2, nejprve nad Prostějovem a poté nad Novým Jičínem. Tak nevím, jestli uklidnili a určitě jsme to potřebovali právě pro to sebevědomí, protože ten zápas na tom Vsetíně samozřejmě některým klukům jak kdyby vzal trošičku vítr z plachet, takže jsme potřebovali se právě něčeho chytnout, ale i v Prostějově to právě bylo o tom, že místo toho, aby jsme tu naši aktivitu na kotouči přetavili v první třetině v to, že bychom tu třetinu třeba vyhráli 4-0, tak jsme ji odehráli 1-1 a trápili jsme se. Pak nám to naštěstí napadlo ve třetí třetině a to bylo důležité v tom, že každý kluk si potřebuje věřit a takovýhle výsledky nám pomůžou v tom, že to sebevědomí naberou, takže v tomhle tom to bylo důležité.
Klíčové byly nakonec zápasy proti Šumperku v Meo aréně a poté na ledě Olomouce. Oba dva zápasy, oba dva duely jste vyhráli rozdílem jedné jediné branky. Co bylo rozhodujícím aspektem tady v těchto duelech? Byla to právě ta vám už zmíněná touha? Věřím tomu, že jo. My jsme vlastně věděli, jak ta skupina se může vyvíjet, protože samozřejmě tady v okolí ty týmy známe, víme, jaký jsou kluci v těch ostatních týmech. To znamená, my jsme předpokládali, že tohle nastane, že budeme hrát o bytí a nebytí s Šumperkem a Olomoucí. S Šumperkem si myslím, že jsme ten zápas, díky tomu, že jsme třeba i hráli doma, to je taky velkou roli to sehrálo, že jsme byli takový klidnější a furt jsme tam měli takový ten lehkej polštář toho, že hrajeme pak ještě v Olomouci, ta skupina se ještě může vyvíjet, protože oni vlastně hrají spolu ještě vzájemný zápas a zápas v Olomouci, prostě to člověk byl pak i prostě dojatý, hrdej na to, že se to zvládlo, protože kdo byl na tom zápase, 2-0 jsme vedli, pak jsme 3-2 prohrávali, nakonec ve třech minutkách jsme dali z přesilovky gól a to je přesně to, co jsme říkali klukům a snažili jsme se v tom zápase držet v klidu, aby prostě se drželi plánu a věřili a ukázali si a za to jsem hrozně rád, že si to dokázali, že když budou věřit a držet plán a budou dřít jeden pro druhého, tak se jim to vyplatí a nám se to vyplatilo. No. Teď vás čeká nadstavová část soutěže devátých tříd. Jaké tam budou cíle? Tak cíl je teďka udělat vlastně šestku. Budou tři osmičlenné skupiny, kde nás čekají opravdu trofum si říct dorostenecký zápasy na úrovni VTM. To znamená, opravdu budeme tam mít extraligový kluby a my budeme mít za cíl, nebo to už jsme si řekli teďka v šatně, chceme se porvat o to udělat šestý místo, nebo nejlépe šesté místo, protože sedmý, osmý tým z té skupiny pak jde ještě do baráže na konci sezóny, takže tím, že ta soutěž je nová, tak prostě dá se do ní paradoxně v jeden rok postoupit a ten stejný rok i sestoupit. Jo? Takže teď půjdeme zápas od zápasu. Já jsem hrozně rád za ty kluky, že budeme mít 28 kvalitních utkání, které ty kluky rozvíjejí a hlavně připravejí na příští dorosteneckou sezonu a tohle je skvělý. Půjdeme zápas od zápasu, uvidíme a nějaký cíl máme udělat šestku, ale říkám, já se na to hrozně těším, kluci se na to těší a tohle je pro nás odměna, že tam budeme v těch skupinách.